Mamut. Romix. A jsme tady v Mad City Robloxu, kde jsme opět zlodějové. Normálně jsme nevinní, ale tady jsme zlodějové. Je to momentálně, když se podíváte na Roblox, nejúspěšnější hra. Hra no, číslo jedna. Ono se to střídá, někdy bývá Martyr, někdy bývá toto. Prostě mezi trojku nejúspěšnějších to bylo. Takže to hrají všichni, včetně nás. Čo třeba divné je, že Jailbreak mě vůbec nechytlo, ale Mad City mě baví. Mad City tam jde o prachy. No Jailbreaku taky, já právě jsem otevřela kasino. My jsme teďka už, nejsme, my jsme v půlce hry, už jsme se dostali ven z vězení, jo. A pak jsme zjistili, že nedatáčíme. No a teďka si vezmeme zbraně a jdeme do akce. No, já už jsem u zbraní, Děro. Dobře, tak já jdu taky. Právě se otevřelo kasino, můžeme jít. Počkej, vydrž, já nemám ještě žádné zbraně. No, honem. Nevím, jak jsem, kde mám jít, tady. Tady, honem. Já protože jsem zkušený zloděj, vím, které zbraně si vzít a beru si vždycky tady toto opakovačku. AK-47 má normální pistolku. Tu už máš normální pistolku. Jo. Jdeme, tak, jdeme. Já si beru AK-47, TC a granát. No teďka už pozor, jakmile se dostaneme ven, tak už nás může někdo sejmout nebo něco. Čajzneme si auto a jedeme do akce. Nás, takže nepotřebujeme auto ani. Jedem do akce. To je taková ta fialová budova. Dobre. Tak běž, Děro, musíme jít. Jedu, makám, snažím se. Skaču, jdeme. Teďka prostě neberem to auto, protože kasino je hned vedle naší zbrojnice, co jsme měli. No a teď musíme si dát bacha, nesmí nás nikdo sejmout. Říkaj, nemusí říkat... No pojď tady, ne. No. Ne, tam je hrdina. On tam je hrdina asi. Mám se schovat? Jo, počkej, já si musím vzít zbraně. Tam je hrdina. Jo, zapal jsem ho a počkej, lidičky, já právě jsem si vzal schopnost jednoho super hrdiny a stal jsem se super hrdinou. Jo, to máš dobré, ty jsi mazaný. Jo. Tak pozor, já jdu dál. A právě vykrádám. Toto, co vidíte teď, to se může stát a on mamuteka přeletěl přes ty lasery, tím pádem nemůže ho dostat. Může se nahrabat, kolik chce. Já musím pěkně po těch laserech. Tak tady vidíte, tak Romík se bude skákat po těch laserech a musíš je přeskakovat. Jo, snažím se. Ono vždycky, jak jsme to hráli poprvé, tak ho nepřecházel, jakože... Ale ne, přecházel... Samozřejmě se to, nestih to. To nevadí. Ani. Jedu s tebou do pro prachy. Já letím pro prachy, dědo. Tak já můžu jít tím autem? Nemůžu. Tak já musím jít do svojeho auta. On se prostě na mě prostě vykašlal. Co? Neboj, tak já... A to budeš mít furt, tu hrdinu? Dokud nevypnu tuhle hru, nebo mě někdo nezabije, tak jo. Čekujte se již. Pojď, tam. No kde mám jít? Tam, pojď za mnou. No pojď. Já neumím létat. Tak pojď za mnou. Já si beru auto teda. To máš kousek, stačí sprintovat. Jo? Máš tady. Počkej, mám dát auto nebo? Ne, já zavolám Remixy. Zavolám moji žabku. Pojď, jdeme. Právě se vykrádá kam. Sedím, dobré, jeden. Jeden. Takže jdem na pyramidu nebo na co? Ne, pyramida je zavřená na klenotnictví, tam jsou diamanty. No, musíš pak na mě počkat, protože já chci taky nějaké prachy. Příště, když vykradnu super pyramidu, tak ho vystřelím. A když vykradnu pyramidu, tak bych teoreticky mohl získat i Dead Ray. Na pistolu. To je pistol vlastně. Tak jo, chceš kam letnout? Teču? No, právě jsem špatně. Jo, jsem špatně. Tady asistentka režie nám dělá tady jako... Toasty. Právě se vykrádá to klenotnictví. Tak pojď, Remixy. Vystup? Jo, vystupuju. Právě. Proč jsi spadnul? Nevím. Tak tady, kam jdeš? No, tady. Stojím tady. Tady, potom mnou. Jdu. Byl jsi tady potom hláně? To je jediný přístup do klenotnictví. Ano. Jedno lano a teď druhé. A tady jak půjdeš, tak tady máš druhé lano. Tady vidím ho. Tady, skaču o něho, tady. Vidíš ho tady? Už, tady jsi. Ty nemusíš, že? Já nemusím, ale můžu. A tady je to tvoje oblíbené, velmi oblíbené bludiště. Tvoje velmi oblíbené bludiště, protože právě... Protože Romix nemá rád bludiště.
A teďka jdu získávat prachy. Já taky. Ale já chci ty prachy získat. Super, získávám prachy. Jo, tady všichni už to zebrali, ale nemám žádné. To je co? Protože já mám už skoro 2000 litrů. Už mám skoro. Jak to, že... Musíte rozbíhat ty vitriny. Liška lidi, tady liška. Nevíš, proč nemám furt žádné ty? Musíš rozbíjet, ne, musíš si stoupnout vedle toho jako na zem. Na zem si musíš, na zem do mixy. Musíš rozdechat, že to zavře. No já furt nemám nic. Musíš na zem a rozbít tomhle, do toho. Nejsem na zemi? Jsi, ale na to. Pozor, tam je laser. Nevím, ale, no teď, mlaď. Nevím proč, dobrý, už. A už mám aspoň 5 kilo, no. Jo, tady se dá získat kolik peněz vůbec v konáknictví? Nevím ani kolik se tady dá získat peněz, to jsem ještě někdy na max vědnout. Kolik máš ty? Už, tak podle mě, jo, tady se dá získat na 5, kolik se tady dá získat? Tady jako už mám 5000, jako. Tak proč mám na 5000? Jo, takže 5000 maximum tady. Tak čekám na tebe, až nakrádeš 5000. Hned na mixi, bačo. Vydeš ještě. Že tomu mám 2,5? No takže ještě 2,5. A opatrně jak nezemřeš. Tady je ještě velký diamant. No jak bych mohl zemřet? Tak normálně šapneš do laseru, ne? Jo, tož to já. Víš, já to nikde nevím. Vůbec. Nemohem. A když nevejdu, tak co? Co nic neděje, ne? Co? Mně to pak vyhodí, když to bude to. Aby, jo, neměl žádné prachy, ale jo? Jo. Vyhodí s prachama, jo? Tak, super, ještě jednu. Tady je... Musíš blíž k tomu. No teď. Nevím, proč to nejde. Jo, už dobrý. Tak pojď tady. Jdeme. Tady je exit, ale je to hodně těžké, no, jak si zvládneš to? Něco takového je to. Mám se přeplazit, nebo co mám? Já to použiju díky super schopnosti. Jsem... Jo, právě. Jo, dobrý, tak dobrý, Romix, ani to nemusíme dělat. Vyhodilo nás to ven. Jo, ale máme prachy. No a teď ty prachy mám, kde Počkej, já zavolal jsem auto. Jo. A stup. Teď musíme zpátky tam, kde jsou zbraně. Ano, přesně tak. Super si tam a jedeme. Takže lidičky, já bych teoreticky díky super schopnostem mohl vykrást pyramidu a tím bych mohl získat i Dead Ray. Což je smrtící zbraň. Ano. Takže fakt díky super schopnosti, protože je to asi největší výhoda, co můžete kdy mít asi. Pojď, Romix, dostáváme 5000 asi. Pozor, ať se neutopíme. Kolik budeš mít? Ty budeš mít 11 009. Já už mám 6000, ani nevím, že jsem ji vybral. To jsme hráli minule. Já vím. A co si za to může koupit? Auta různý a takové věci. Jsem tu, Romix. Tak vlastně musíš... Teď musím jít dovnitřku. Když nepůjdu rovničku, tak ty prachy nezískám ještě, ano, jo? Ano, získáš. Pojď, musíš jít až tady. Kde? Tady. Jo, do té místnosti. Rangou jsem buď. Super, ne? Takže jsem zbraně nepotřebuji nic. Disco klub. Tak jdeme ven. Disco klub se jdeme vykrást, ne, Romixi? Nebo banku, disco klub, nebo já banku? Já nevím, cokoliv. Pyramida, Romixi. Tak jdem do té pyramidy. Já jdu do pyramidy, teda, jak chceš ty, ale já jdu do já taky. Ale nevím, jestli zvládneš, ty nemáš. Ale zvládnu, protože já jsem velice schopný. Počkej na mě. Čekaj, jo. Ale ty nemáš super síly. To nevadí. Já mám super síly od narození. Já to můžu přeletět. No tak mi pěkně povezeš, jasné? Máme pěkně zelené auto, tak. Jo, kdybych mohl do té pyramidy prostě najet autem, to by bylo dobrý. Nemyslíš? Teďka se blížíme ulice Masy. Při poslední 13 minut tak nám to vyplo. Takže neuvidíte vlastně, jak jsem se dostal do té pyramidy. To nevadí, jako uděláme to příště, jako tentokrát jsme ukradli nějaké ty prachy, no a to je tak asi tak všechno. No. Takže
Lobu zdar. Lobu zdar, no. Tak příště se zkusíme vloupat, dáme celý díl, zkusíme se vloupat do té pyramidy. Jo. Jestli uděláme další video. Když nám dáte... 1777 lajků a my... Tak uděláme další video. Přesně. Jo. Loučí se s vámi Mamut. Robix. Čau. Čus. Mějte se. Mějte se krásně, skládejte básně. A nekraďte. Teda, nepracujte. Čau. Čus.